Tak vážené kolegyně, vážení kolegové, dovolte mi, abych vás vůbec známil z výsledky perinatální péče v plzeňském kraji za rok 2020. V podstatě každoročně vám dávám nějaký přehled informací o výsledkách perinatální péče, jak pro celou Českou republiku, tak i v našem kraji. Bohužel v letošním roku nám celostátní kongres perinatologicky zhatil COVID, takže část těch údajů zatím nemáme, jenom přehledový. Pak až dostanu i podrobnější data za celou republiku, tak vám je určitě rád sdělím. Za plzeňský kraj mám relativně podrobní data, tak vám je teď Ukážu. V Plzeňském kraji za minulý rok pracovalo funkčně pět porodnic, je to fakultní nemocnice Plzeň, Plzeň-Mulačová nemocnice, Domažlice, Klatovy a Stot. Od roku 2017 přestala v Plzeňském kraji pracovat porodnice v Rukicenech. Co se týče kraje za minulý rok bylo v plzeňském kraji 56, 5683 porodů. Jak vidíte na těch číslech tady, ty modré čísla jsou srovnání s rokem 2019 a tady máte srovnání za celou Českou republiku. Dochází k po postupnému klesání počtu porodů v České republice, které vidíme už po poslední tři roky. Každý rok klesne na celostátním průměru kolem 2000 porodů, čiže druhý baby boom už skončil a teď v nejbližších pěti až deseti letech můžeme čekat hluboký propad porodnosti. Co se týče počtu dětí, ty máte v tom druhém řádku, co je příznivý efekt i v celoevropském průměru, i v těch rozvinutých západních zemích. Vidíme, že Česká republika patří ke krajinám, kde se podařilo zastavit stoupající trend operativních porodů a hlavně takovou tu epidemii císařských řezů, kterou je vidět v celém rozvinutém světě. Česká republika patří ke krajinám s nižším procentem operativních porodů. U císařských řezů jsme na celo, republikovým průměru dosáhli 24,8%. A jak vidíte, plzeňský kraj si mezi jednotlivými kraji drží poměrně slušně, to procento operativy v celém kraji je poměrně nízké, dokonce máme lepší výsledky než celorepublikový průměr. Kde vidíme neustálý pokles, je to v počtu forcepsových porodů. Vidíme, že v celorepublikovém průměru zajímají už jenom půl porodů, v plzeňském kraji je to 0,1 procenta, vexy stouply celostátně na 2,85 srovnatelný srovnatelné množství máme i v plzeňském kraji kde výrazně došlo k redukci počtu, je to v počtu vícečetných gravidit díky single, single embryo transferům v rámci IVF programu. Dlouhodobo Česká republika patřila v Evropě ke krajinám s nejvyšším počtem dvojčecích těhotenství, kde jsme dosahovali až 2 všech gravidit. Vidíme, že teď jsme na 1,35 což už je relativně příznivý trend i s ohledem na to, že dvojčecí těhotenství nese největší rizika pak perinatálních komplikací, jak v průběhu gravidity, tak po rodu. Trojčata se v minulém roku v Pozně nenarodili žádné a i v celočeském průměru jich bylo jenom pět, na rozdíl od toho roku předtím, kde jich bylo ještě pořád osm a předtím jedenáct. Co se týče počtu pospartálních hysterektomí, tam ty jsou poměrně stabilní v průměru celé České republiky. Hysterektomie byly provedeny v minulém roku dvě, oba na Klatovském pracovišti, což je jedno z malá pracovišť v plzeňském kraji, které za posledních pět let vykazuje poměrně vysokou frekvenci pospartální hysterektomii, což mi není jasný z jakého důvodu, protože veškeré placenty a abnormálně adherující ve smyslu akrety, per perkrety centralizujeme u nás pak, pak typ hysterik, k tomu je prováděné by měly být jako zachra zachraňující v operace na životohrožující krvácení v těchto periferních pracovištích a aby měly pět takhle těžkých krvácení na tenhle počet porodu, je to, je to, docela zvláštní. Co se týče výskyt eklamsí, vidíme, že to je hra malých čísel. V plzeňském kraji byla za minulý rok jedna, jeden eklamtický záchvat je to trošku vyšší, ale jak říkáme, je to dané meziročními výkyvy, které jsou viditelné. Co se týče porodu plodu, nebo novorozenců s nízkou porodní hmotností, to znamená do 2,5 kg, celostátní průměr je 6,9 dětí. V plzeňském kraji máme o 1 menší, což je příznivý i stran výsledků perinatální péče, protože tyto děti nejvíc zatěžují systém hlavně perinatologických center i intenzivní péče, kde ty extrémně nezralí novorozenci pak jsou dlouho hospitalizovaný a jednak i ty výsledky samozřejmě jsou horší. Co se týče perinatální úmrtnosti, a to musím říct, že na to jsem hrdý, že Plzeňský kraj dopadá na celostátní průměr, vidíte, výrazně líp než celostátní průměr České republiky. Perinatální mortalita je 5,08 promilek, kdežto v Plzeňském kraji jsme měli 3,12 promile. Po očištění od plodu s vrozenou vývojovou vadou jsme se dostali dokonce na 2,6 promile, což je jeden z nejlepších výsledků v České republice. Většina těch perinatálních úmrtí naštěstí připadá na, na mrtvorozenost těch Těch plodů, to znamená, že nedochází k těm umrtím na porodním sále nebo v rámci, v rámci porodní péče, ale je to v rámci prenatální péče, kde ty pacientky nebo ty rodičky přicházejí na porodní sál už s mrtvým plodem. Co se týče výčtu porodu, tak v plzeňském kraji se za rok 2020 narodilo 5683 dětí. Tady máte rozmístnění jednotlivých porodů v jednotlivých porodnicích a vidíte, že fakultní nemocnice v Plzni je největší pracoviště a odvádí víc než polovinu porodu z celého kraje. Ty další pracoviště jsou menší. Z těch početnějších 15% jsou tam řadíme klatové a mulačovou nemocnice a ty nejmenší porodnice uh, s uh, výskytem porodu pod, pod 500 uh, jsou stot a domažlice. Co se týče procento těch velkých operativních porodů, jakým bez sporu jsou císařský řezy, a ty patří k indikátorům takzvané materské morbidity, tak vidíte, že ty jednotlivé pracoviště se poměrně líšejí. Ta červená část znamená počty císařských řezů, ta oranžová část jsou počty vaginálních porodů a nahoru, nahoře máte... Cel, celkový počty porodu v jednotlivých porodnicích. Co se týče přehledu v procentuálním směru porodnic v plzeňském kraji, tady dolů máte celostátní průměr těch 24,8 Porodnice, které si vedou líp než průměr České republiky, jsou porodnice v Domažlicích, Mulačová nemocnice, kde došlo k výrazné redukci císařských řezů a standardně poměrně nízký má fakultní nemocnice v Plzeň. Co se týče perinatologických center intenzivní péče, který je v České republice 11 Patříme k perinatologickým centrum s, nejší, s nejnižším procentem operativních porodů po brně e, e, motolu, e, jsme na třetím, e, třetím místě co se týče porodnosti ve, v jednotlivých porodnicích začnu v fakultní nemocnici v Plzni tady máte dlouhodobý trend porodnosti od roku 2008 do roku 2020 vidíme že ta porodnost mezi jednotlivými roky standardně sinusoidně osciluje ale vidíme že ten dlouhodobý trend průměr je poměrně stabilní uvidíme co s tím udělá pokles porodnosti v nejbližších letech momentálně se diskutuje jaký vliv bude mít koronavirová doba na vliv porodnosti, protože se ukazuje tím, že byli lidi dlouhodoba a neměli jiné aktivity, tak se snad ten propad ty porodnosti v nejbližším roku, dvou, nebude až tak kriticky, jak jsme si mysleli. Co se týče porodnosti v ostatních krajských nemocnicích, to znamená Mulačová nemocnice, Klatovy, Domažlice a to tak vidíte ty trendy. Jsou porodnice, kde ten trend je spíše stoupající, to je Mulačová nemocnice a porodnice v Klatovech. A pak vidíte porodnice s klesajícím trendem porodu za poslední roky, kam patří Domažlice, Stot což z perinatologického hlediska je docela zásadní. Ty porodnice mají roční počty porodu hluboce pod 500 porodů, což je i perinatální sekcí takovýto minimum, minimální počet porodu, pro to, aby byla prováděna správná edukací mladé generace lékařů. Při takým procentu nebo takovým absolutních počtech porodů ta mladá generace lékařů nemá, nemá šanci se naučit adekvátně zvládat pak kritický stavy nebo závažné porodnické komplikace. Teď už bych jsem přišel na naše pracoviště Fakultní nemocnice Plzeň. Vidíte, že odvádíme 56 porodu v našem kraji. Tady je srovnání Fakultní nemocnice Plzeň s plzeňským krajem. Vidíme, že od minulého roku nám mírně stoupnu počet porodů o 56. Počty narozených dětí taky stouply. Co se týče procenta císařských řezů, dostali jsme se na 22,3 Klešťových porodů máme bohužel a zároveň i bohudík málo, když se budeme na klešťové porody dívat z pohledu traumatu periná, tak určitě je to jeden z nejsilnějších rizikových faktorů a vůči našim ženám a rodičkám to není instrument šetřící. Na druhou stranu, když se na to díváme z pohledu erudice zase nových generace lékařů, tak ty počty prováděných forcepsových operací nejsou dostateční ani na edukaci mladých generací a bohužel ani na udržení erudice stávajících lékařů, který tyhle operace provádějí. Co se týče počtu dvojčecích těhotenství, tím, že jsme perinatologický centrum, a koncentrujeme rizikové gravidity, tak to procento dvojčet máme vyšší než v plzeňském kraji. Jak jsem už říkal, trojčata nebyly žádný. Po spartální hysterektomii za minulý rok jsme neměli žádnou překvapivě, ale rok předtím byly dvě, dvě, na, a, dvě v 48-hodinovém intervalu, jak to hlásíme, ale většina těch hysterektomii byla prováděna na abnormální normální placentaci co se týče eklamtického záchvatu, ten jsme měli jeden. To byla pacientka, která už byla záchrankou přivezená po eklamtickém záchvatu, takže tam už jsme neměli šanci preventivně zasáhnout. Dopadla naštěstí dobře, je bez jakýchkoliv problémů. Co se týče počtu novorozenců s nízkou porodní, porodní hmotností, tím, že koncentrujeme veškeré rizikové gravidity a patologické gravidity, tak samozřejmě ty počty novorozenců s nízkou porodní hmotností jsou vyšší než je průměr v České republice i v kraji. Máme přibližně 11,1 i když na perinatologický centrum to není extrémně vysoké, vysoké číslo. Bohužel na naše kapacita jednotky intenzivní neonatologické péče není úplně velká, aby jsme mohli zvládnout i víc těch dětí, ale ta kapacita nám to nedovoluje, tudíž v minulém roku část těch rizikových těhotných a část těch novorozenců ještě jinou, kterou musela být převezena do nějakých jiných perinatologických center. Co se týče perinatální úmrtnosti, vidíte, že v fakultní nemocnici máme nižší perinatální úmrtnost než je celostátní průměr. A na to, že jsme pracoviště, kde koncentrujeme patologické a rizikové porody, tak je to extrémně nízká perinatální mortalita. Co se týče mrtvorozenosti, tu vidíme tady jsem to nepřepočítal, ještě se omlouvám. Tak, pokročíme k druhý porodnici v plzeňském kraji, která je v, rámci, v rámci, města, to je Mulačová nemocnice. Tam vidíme, mají poměrně stabilní, stabilní počty porodů, ovšem proti minulému roku došlo k poklesu porodnosti skoro 100 porodů počty císařských řezů jim postupně z roka na rok klesají, což hodnotím jako úspěšný, úspěšný management, protože Mlačová nemocnice za posledních pět let patřila většinou k těm porodnicím s poměrně vysokým výskytem operativních porodů, takže to dostali na ten takový celostátní průměr i průměr kraji, což je určitě slušný výsledek. Provedli Dva forcepsové porody, 35 vexů, narodili se tam tři dvojčata. Co se týče porodů z novorozenců s nízkou porodní hmotností, a tady trošku borujeme, protože i doporučení České gynekologicko porodnické společnosti perinatální sekce indikuje transfer tzv. pozdních prematurit, to znamená, do 36. týdne by měly být převáděny na pracoviště aspoň intermediární péče, protože ty děti vyžadují diferencovaný přístup, nejsou to pořád donošené děti a mají určitý skupinu, skupinu komplikací. Stává se v poslední době, že ten transfer v těch hraničních týdnech 30. 35. úplně dobře nefunguje. Perinatální úmrtí měly dvě, obě byly v rámci rozenosti, že tam nebyl problém v rámci intrapartální péče. Pak máme porodnici v Domažlicích, ta vidíte, že odvádí jenom 6% porodů v plzeňském kraji. Vidíte, že meziročně i z toho malého počtu jim ještě ubylo 36 porodů. Procento císařských řezů dlouhodobě bylo poměrně nízké, ono pořád je nízké, ale jak se změnil primariát, tak i mírně stouplo, ale pořád je to velice hezké číslo. Počty klešťových porodů jsou tři, počty vákum extrakcí 5, dvojčata, trojčata samozřejmě žádný, žádná, žádná materní, maternální včasná morbidita nebyla. Počty novorozenců zase s nízkou porodní hmotností, 12 novorozenců převezeno nebylo, perinatální úmrtí neměly žádný. Porodnice v Klatovech patří k těm větším porodnicím s počtem porodu 15 za rok, i jim mírně klesly porody, ale 18% je to v podstatě vyrovnaný, vyrovnaný stav. Co je důležitý, je údaj o, o, o počtu císařských řezů. Vidíte, že mají mnohem vyšší, vyšší procento císařských řezů než celostátní průměr. Klešťový porod nebyl proveden žádný, vákuum extrakce 7 krát a dvojčata porozený sedmkrát. Jak jsem už zmiňoval, hysterektomii měli dvě, čiže na jejím pracovišti za minulý rok případa jedna hysterektomie na 429 porodů. Tak, co se týče porodu novorozenců s nízkou porodní hmotností, to procento bylo 3,4, perinatální úmrtnost 3,5 promilé, kde ty úmrtí byly v rámci mrtvorozenosti. Tak a poslední porodnicí je porodnice v Stodu, která patří taky k těm menším porodnicím, tam taky došlo k úbytku porodu, poklesly o 65 porodů, procento císařský řezuje taky příznivě kolem 2,29%, force pšáden, vakum extrakci 17, dvojčata se narodili dvoje, včasná mateřská morbidita žádná. Co se týče počtu, porodu plodu s nízkou porodní hmotností, tí měli, těch, těch měli 15 a perinatální úmrtí 2,2 promile, tam bylo jedno v obě v rámci mrtvorozenosti. Co se týče pohledu perinatálních výsledků v Plzním kraji, budu se přát, aby nám takhle příznivý výsledky nadále jsme z nich vytrvalé. Za kooperaci a spolupráci na těch výsledkách vám všem, všem děkuji. Jednak odesilajícím ginekologům, jednak kolegům ze všech par, spádových porodnic, které pod naše perinatologické centrum patří a budu budu nám všem držet palce, aby jsme se vyhnuli veškerým problémům, které se v porodnicí vyskytují poměrně často. Děkuji za pozornost.